já vás vítám u prvního videíka na mojím kanále TV Téma. Kde budeme točit a o čem budeme točit. Jestli vám můžu říct, tak tu první hru, kterou jste si vybrali. Jojo, někdo by to tam psal akorát, protože já musím vědět, co napsat. Tak když tak do komentářů vám píšte, protože vy jste to potom jim smazal a já bych se potom nestihl tak reagovat. Neznají, tak se jmenuji Ondřej Štípek, jo, ale můžeme říkat tak Ondra, mi říkají Ondřej, no. Takže tohle, abyste jenom věděli, a jinak to je nábor. Takže podmínka. Jsou tři podmínky, pět podmínek, to mi to vypadlo. Jestli jednu podmínku jenom nebudete splňovat, tak to se mnou ne, tak to buď se mnou, nějak to dáme dohromady, když tak můžeme se někde vidět a tak, na youtuberinku nebo já nevím. A dáme to třeba nějak dohromady. Ale když nebudete mít třeba 3 nebo 4, tak nejdřív si udělejte ty podmínky a máte to. Takže první podmínka. Napíšu potom ještě na odkaz do popisku videa. A nahoře dejte odběr, popřípadně like. Jak uvidím přes 10 odběratelů, tak natočím další videjko, ale jak se to jmenuje, aspoň budu rád, že mám 10 odběratelů, jako nejsem třeba jako Hogi, Jirka Král, Kovy a další youtubeři dobří. No a prostě to, já bych chtěl třeba dosáhnout, jako má Míša. Jo, ale já nemám tak dobrou techniku, jako má docela on. Jo? Jaký lidi ho má rád, nikdo ho má nemá rád, tak kdo nemusí, já ho taky nemusím. A to je jedno. No, takže to by bylo asi všechno, co řekneme. A teď se vrhneme na ty naše podmínky. Já jsem byl tady chvilku to stíka, protože jsem tady něco poslouchal hodně to, co říkali v rádiu, ale to je mi to jedno. Pátá otázka je... No, jak jsem říkal, prostě, jo, jedna hodně, pátá otázka, ty vado, co to zase byl? Pátá podmínka, vin. Pátá podmínka bude, jak jsem říkal, že jedna holka může být, ale hlavně, aby tam byly 4 nebo 3, pardon, hlavně, aby tam byly 4 nebo 3 kluci a jedna holka. Prostě, tak to můžeme potom zachránit. Ano, 4 kluci, když to dáme 4, potřebuji, kdo má rád německé vojáky, 2 budou Němci, 2 Američani, budou 3 Američani, akorát, když to tak nahrajeme, tak jeden se potom zraní, jo? Takže vy si potom dáte kamenušky, protože se někdo z vás zraní. Ten řidič, co s náma bude řídit, ten se zraní. Lásko, pčáci, a budete mít u sebe tu holku, která potom k nám přijde. Ale to si napíšeme třeba po Skypeu, jak a kdy to natočím a kde. Jo, takže
Tím bych se chtěl rozloučit a jestli tyhle ty všechny podmínky splňujete, tak jsem rád a klidně můžeme někdy zase začít natáčet a můžeme začít film si zahrát. Jo? Takže tohle by asi z dnešního videa, kdybych to tak všechno popsal, tak to by bylo všechno. A já se brzy těším na další a doufám, že vy u televizních obrazovek, monitorů a tabletů neboli telefonů se těšíte taky na další video a já se taky těším. Tak mějte se krásně a ahoj, neboli shledanou.